Přiznám se, že po 30 hodinách strávených v tady týhle hře jsem opravdu nabil iluze, že mě tady nepřekvapí byť už jen jediný boss fight. Avšak mému malému mozečku nedocvakla jedna z možností, kterou je množstevní přesila, a tudíž se můj obličej setkal s podlahou, takže vítám vás zpět u dalšího Lies of P. Upřímně doufám, že dneska to bude mnohem větší pohodička, protože hej, boss fight už máme přece za sebou, tak horší to už být přece nemůže v tady týhle kapitole, že ne? No, uvidíme, já si myslím, že se pletu, nicméně. A pro dnešek jsem si připravil nebo vzal zbraň, kterou tak jako jsem nazval vybrdávač řitních otvorů, který zakázali i v Modrý ústřici, protože to, co tady s tímhle budeme provádět, to je opravdu unikát, řekl bych. A už jsem to měl v inventáři opravdu zatrasně dlouhou dobu. Tady je to nějak moc prázdný. Mám tady z toho nějaký docela blbý posy, duši nás tady zavalí. Tady už se sype písek z hůry. Skoro jsem řekl z nebes, ale moc tam toho nebe nevidím. Kurva, padá mi to do očí. No dobře, pokročíme dál a... Ale Hafan! Zdravíčko, mistře. Jo, ty se bojíš. Neboj, to by nic neudělám. Amazing. I didn't expect you to thrash those rabbit fellows too. You're here looking for Geppetto, aren't you? The fox and the cat have got that old man. They took the submarine from that dock over there. They probably went to the alchemist's isle. There should be another one. You should commandeer it. If anyone asks, I didn't see anything. There should be something left at the dock. If anyone asks, I didn't see anything. Počkej, já na něj můžu zautočit? Ne. Hele, Pesan. Pesan je v pohodě, prodává nám zbraně. Možná si nejdřív nakoupíme a potom si s ním třeba zabojujeme. Ale já nemám zájem o nějaký další boss fight. Podívejte se, kolik má zbraní na zádech. Tvoje 3 zbraně. Jo, drž už hubu a ukaž mi, co máš. Ježíš, to je všechno vyprodaný už? Do prdele, já nemám být jen jediný tyjo rare ergo, který bych mohl utratit. No tak to je docela trapný, to možná na tebe fakt zautočím. Co takhle? Jo, ta tvoje identita, to je dobrá otázka. I am not Alidoro the Hound. Not the real one, anyway. I used to be Alidoro's partner. I admired him, to be honest. He was amazing. Amazing at everything, except making a profit, that is. But he didn't need to cut me off just because I sold some antiques. I mean, what's a few antiques when you've got bills to pay? We argued. One thing led to another, and I had to kill him. And stealing his identity was the logical next step. My original code name is Parrot, after all. Fitting, isn't it? Oh, he was also from the country of the morning. Maybe he shares some blood with the girl. And that's my story. Tragic tale. Do you want to hear more? Ty čuráku, no, takže tohle není reálný Pesan, teda, no, my jsme reálnýho Pesana ani nemohli potkat, protože tady tenhle cápek reálnýho Pesana zabil a ukradl mu identitu, a no, tak to zase bude, víš, já už to vidím, Evženie, ta francouzská Korejka, nebo korejská francouzská, já nevím, tak se nás zeptá, už víš, kdo je to Pesan, a teď já si budu muset vybrat, jestli říct pravdu, nebo ne. Do prdele, taky bych ho mohl zabít Pesana, co na tom potom sejde, že ano? A jo, ještě by mě zajímalo něco o tom hotelu. I'm just a guest here, with no special obligation to the hotel. But if you still want to hear... The alchemist said they would help me escape from the city. Talk about an offer I couldn't refuse. I can't live in the hotel forever, I need to move up and move on. Also, there was someone who was so annoying. That's all. Does that suffice? There should be something left at the dock. If anyone asks, I didn't see anything. Tohle je opravdu divný, ty vole, tenhle maník by opravdu zasloužil dostat přes držku, ale já ho prozatím nechám, já si myslím, že bude ještě více příležitostí ho vykuchat, takže raději si tady otevřeme berínku v klidu a pohodě, než na mě zautočíš ty hováde psí, ty vlastně nejsi ani
pes, o, Veninyho kolekce, no tak tu máme další. Já jsem jinak boxík odevzdal, ale jsem prokecal v podstatě všechny, které jsem našel v hotelu. O, tady je to nějaký divně klikatý, ale vypadá to, že... O, doprve, tam nesmím spadnout, o, to je voda, hoho. Pinokio se ve vodě rozpustí, on je v podstatě takový cukřík. Jak říkám, no, Pinokio je vlastně dělaný z Erga, Ergo je vlastně takový jako cukřík. Teda kromě toho, co jsme našli posledně, to je už taková, no to už je něco jiného, to už je obrovská křišťálová koule. Jako možná jsem mohl zaútočit na Alidora, ale já mám takový pocit, že se s ním ještě potkáme a nakonec na nějaký ten fajtož dojde, takže proč to... Proč se s tím srát teď, když můžeme později, že ano, konec konců, já se fakt dneska necítím tak úplně na nějaký fajtění bossu, mimo jiné, on mluvil o nějaký ponorce a taky o tom, že Liška a, jak se jmenoval, jo, Kočka, tak ti dva mamrdi, kterým jsem pomáhal, tak unesli Jepeta. Já nechápu, jak to udělali, když to byli úplní chcípáci, tomu fakt nerozumím. Jo, taky ještě jedna maličkost, z hotelu zmizela Sophie. Jo, vlastně máme řídit ponorku, jo, dobrý nápad, no, jo, ponorku. Už jsem vám někdy říkal, že já nejsem zrovna nejlepší s vodními plavidly. Ne? OK. Já jsem si málem škytl, možná to budu muset za chvilinku střihnout, ale uvidíme, jak se to vyvine v mém žaludku. Každohovnopárně. Tak to je kurva úžasný, takže Sofia nám celou dobu lhala, protože ona ve skutečnosti nechtěla zachránit Krat. Ne, Krat, ten může zhořet v pekle. Ale ona je rozdělená, co říkala, že má roztříštěnou duši nebo co? To by vysvětlovalo, jak je možný, že se tak rychle přesouvá, protože vás je asi víc, že ano, Sofie? Nebo zkrátka se umíš jenom teleportovat a jsi iluze, těžko říct. Každopádně, jo no, Serena krát má v píči, ježiši, důležité je zachránit jí, nebo zabít jí, těžko říct, co přesně má být ta záchrana. Mimo jiné, Pinokio, pěkný, jak bych to řekl,
Pěkný přistání. Jo, jo, pěkně jsi to tady zaparkoval, pěkně jsi tady zaplul. Úplně mi to připomíná moje období, kdy jsem hrál Far Cry. Vypadalo to docela dost podobně. Takže tohle je pěkná pustina. Tady opravdu mi přijde, že se procházím po světě Dark Souls, a ne v Lies of P, protože doteď to bylo město, anebo třeba vesnice. Ale teď jsme někde na Sibiři, jak to tak vidím. Do prdele. No jo, no, tak ještě jsme přijeli ponorkou, nemám jediný tušník, kde jsme, hlavně tady není žádný animák, ježiši, dneska to bude opravdu procházka růžovým sadem. Pohodička, no já tady budu půl hodiny procházet po Sibiři a potom to zabalím a bude konec. A do prdele. No, to budou vzpomínky, že ano? No, tak dneska budeme mít spíše příběhovou linku. A co sněhuláci? Romeo to byl ten, Romeo byl král loutek. Byl to Romeo, jo, no, on vyskočil potom z té velké loutky a jeho jméno bylo Romeo a žádná Julie poblíž. Tak to už nevím, kdo ty seš, nějaký Lampwick, to bude nějaký jenom podržtaška, nějaký píkr. Píkr to je mimo jiné zkrátka pičak ruce. Většinou je to něco, co se z vás stane, jakmile víte, jak doděláte maturitu a teď máte první práci, tak většinou jste píkrem, protože prostě jenom podáváte nářadí a takovéhle píčoviny, protože vás k tomu nikdo nechce pustit, nebo totálně vždycky všechno zvoráte. No, možná, no, to vás nebudu, no, to je jedno. Don't say that. It's nice you got any family at all. Let's start talking about this. Oh, she's here. Grab her. Oh, počkej, že bychom byli dříve další obrovský ergo. Ježiši, další křišťálový kus šutru. Obrovský krystal. Oh, za tohle by se zabíjelo. Tohle je úplně ten krvavý krystal. Odkud to vždycky je, ty krvavé krystaly? To je někde z džungle vždycky, to tam vytěží otroci, pak to někdo ukradne a všechny ostatní, no to je, no. Okej, já se nechávám vždycky unést do nějakých filmů. Co máme tady? Gemini? Ha? Co to? Že bychom se dozvěděli něco nekalýho o Geminim, to by mě už ani nepřekvapilo. Já pořád mám tak trošičku jako vsugerovaný příběh z Atomic Heart, kde taky s náma ta... Ne, počkej, já tohle bych neměl spoilerovat v případě, že neznáte Atomic Heart. No tak prostě mám takovou jistou paranoju. Co to tam svítí červeně vzadu? Nějak jako pěkná planina, jsem rád, že nám tady jako to video pomaličku utíká. Ale vypadá to, že se blížíme k něčemu, no, zlověstně zářícímu. Tak, co pak tady máme pěknýho? O, kdybych to věděl, že tohle se stane a najednou ke mně šeptá Ergo, cože? Já jsem zmaten. Jinak to Ergo, které k nám šeptá, já nevím, jak velký efekt to má, protože co jsem udělal párkrát, tak jsem si vlastně poslechl některé ty vinily, co jsme našli. A když to vlastně si doposlechneme, tak nám to taky řekne, že k nám Ergo šeptá, protože se najednou, co to tam je vzadu? A do prdele. Ho, dobře, tady si složíme jeden Stargazer, protože bude určitě potřeba. No, tak to máme tak jako polovinu videa za sebou, jenom procházení se po planině. Pěkný. No, doufám, že jste si z toho příběhu něco málo odnesli, protože mi přijde, že tady ta čeština tak trošičku chybí. Ale co se dá dělat?
čas neznámý. No jasně, no, protože nám to... Co to? Ježiši! Co to kurva je, Normandie? Do prdele. Jo, taky jsem si... Taková maličkost, já jsem si vylepšil i sedmi cívák. Na maximum, je to tak, ale... No do prdele. No do prdele. To nejdřív... Tady vyřeším ta dělíčka, když dovolíte. Tady to nevidím zrovna nejlépe, tohle bude potřeba vyřešit. Co nejdříve? Kurva, utíkej, Pinokio. A jako ta dělíčka jsou moc velkým pruserem. No výborně, jo, však pane, narážte si do mě. Já vím, kdo... O, tohle poznávám. Au. To tady fakt jdete za mnou, jo? Tak já vás tady vezmu trošičku stranou a tady se pobavíme. Možná si fakt budu muset změnit tuhle zbraň, protože tohle není zrovna zbraň na tyhle příležitosti. Cool. Jo. No ta... jo. A už pálí. Uf, ježiš, to bylo těsný. No dobrá, no, vzal jsem to trošičku stranou, což znamená, že tohle zvířátko se po nás ještě pohne. Teda vrhne se na nás, ale to druhé už ne. Oj, do prdele, to jsou bomby. Tak pojď. No výborně, tak se za pěkně zapíchl a... Dobrý, už jsem se bál, že to nestihnu. Musím ho jenom podpálit, jak ho podpálím, tak by měl být v pohodě. No tak teď to... Okej, nechápu, co děláš, ale... Hlavně, jak budeš spokojen, bacha tam! Ježíšku, chudáček. Ty kanony se prokázaly být docela užitečný do té doby, dokud trefí ho a ne mě. Ale není to tak úplně značka ideál, protože, no, nedá se na to příliš spoléhat, řekl bych. Tak, rychle se musím healnout, protože jak ten mě trefí, tak to budu úplně mrtvej. Asi tak, že umřu na smrt. No tak pojď už, zhyň ty zrůdo. Ježíšku. Dobře, no, teď bych se měl dostat nahoru už relativně v pohodě, možná si mě někdo jenom všimne, ale přijde mi, že jo, bude lepší se zkrátka proplížit a nebojovat tady s každým mamrdem na potkání, když teda asi jich tady ještě pár bude. Nicméně vy ho šanci, budete jeden po druhým. Co to? Ne, kurva Pinokio, na co se zaměřuješ, ty chobote? No tak, teď ho musíme jenom sundat. Ale bych si už mohl vzít zase ten... Vymrdávač řitních otvorů, ten tady asi bude mnohem prospěšnější. No, nebude prospěšnější, jako sedmicívá, který je vylepšený na maximum, je zaručeně to nejlepší, co já si tady můžu vzít, ale na druhou stranu a tady s tímhle bych asi dokázal něco málo tady zmrcasit. Možná ty kanony bych mohl sundat, ale nejdřív. Ohohoho. Tak, a teď tady pána, no střílej si. Vedle, a teď já. Pa. Co vlastně umí tady tato zbraň je, že Pinokio prostě stojí a jenom drilluje. Jenom to drtí. Jenom protahuje ty řitní otvory a další. I když tady teda, no tady nemáme žádný řitní otvůrek, tady máme zkrátka jenom dělíčko a je vyřešeno. Strašně zvláštní zbraň, dost unikátní, jak jsem už podotknul jednou. A má to jediný problém, a to ten, že vlastně nejde načaržovat útoky v nějakou jako slušnou dobu, no. Protože to musí provést minimálně jeden tady tenhle zásun, proto aby to potom vlastně dokončilo celý tenhle chargeovaný... On je to prostě chargeovaný útok, který dělá tady toto, no. Tak, jedna prohlídka, milí pane, a máme to za sebou. Tak, když se podívám tady, ne, tam nahoře už jsem vlastně byl ve skutečnosti. Tady ten shotput, to je pěkná věc, tam vidím jednoho mamrtka vzadu, takže musíme se vrhnout na něj. Vydržte, pane, už se řítím. Nejsem dneska sice žádným doktorem, ale nebojte, já jsem takovým učněm. Tak. Chce to jenom špetku olivového oleje. Co tady pesan do prdele zkouší na mě? Tak. Jsem zvědav, co se z tady tyhle zbraně stane, až ji rozložím a vrazím tam, já nevím, nějakou kudlu nebo něco úplně jiného, třeba ten obušek. Hoho, to bude docela ironický vidět, no. Každopádně, pokročíme dál. A mimo jiné, vylepšil jsem vlastně i naši ruku, tady tenhle štít konkrétně jsem vlastně vylepšil na maximum.
Což vlastně znamená, že poté, co vyblokuju útok, tak... Poté, co vyblokuju útok, tak ještě můžu vlastně vrátit úder, protože mě to vlastně odhodí a já, když vlastně zmáčknu ten blok znovu, tak Pinocchio se nabije a úplně skočí kupředu a rozseká vlastně Mamrda. Já přemýšlím, jestli na to nevzít ještě tu dýku, ukáž, jaký je rozdíl v damage. No, tady přijdeme o 200 damage jenom. A taky o nějaký reduction a tak dál. No, vypadá to na sedmý cíváček, dám se to panstvo. Se pardonuji, ale ať na to koukám jakkoliv, tak no, jinak to asi nepůjde. Tak, zdravíčko, mistře. Kdo pak seš? Ty seš strážce dveří. Tak doufejme, že nejseš moc rychlej, protože... A ani, že moc nebolíš. No, vypadá to, že... Ježiši, on se kutálí, ještě tady začalo na mě blikat. Dává šok. Šok, teď nevím, co přesně dělá. O, do prdele. To takový kopanec. Pěkně, šéf. No, tak to jsi mi nandal. Díky. Jo, děkuji. OK, znovu a lépe. Tentokrát i s jinou zbraní, protože si myslím, že tady potřebujeme trošičku rychlosti podle všeho, jak to tady tak vidím. No ty vole, ten šok pořád nevím, co konkrétně dělá. No tak to jsem minul, ty vole, nevím, do prdele, to jsou nálože, co on dává. Ten se mnou nesere. Ani za hovno. Nice, to bylo pěkný, si takhle obloknu. O kurva. Dobrý, já jsem si dupnul, pohodička, žádný stres. Pohodě, mistře, že volíte asi... Ježiš, já to nemůžu použít na tady tuhle zbraň, až si prdele ze mě už Pinocchio, no tak. Je to ohnivý grinder na ohnivou zbraň, to nemůže být přece problém. Dobře, musím ho nechat promáchnout. Puťa, promáchni. No tak debílku, pojď. Jedna, druhá, jdu po tobě. Kurva. Oh, ježiši, to je rychlost. Tohle nemůžu. Takhle to nejde. O kurva, bacha na ní. Dobrý, jo, to byl boriček úplně mimo. Hej, já prostě nemám dosah na něj. Já ho nemám jak ujebat. Co s ním mám dělat, doprve? Já mu za první mu nic nedělám. Jakoukoliv zbraní, kterou já jako vůbec mám. Pojď. Posral. Jsem to já, spíše než Leon. No, já se ani neodroluju. Nádhera. Já nezvládám uskakovat těm jeho šílenstvím, tyjo, tady. Co já s tím šokem tady udělám, to kurva nevím. No a jediný tušení, co tady s tímhle mamrdem. Tak to jsem zvědavý, jak tohle se mi kurva povede. No dobře, takže prej máme jít po nožičce. Prej máme kolem něj běhat jak šílení a sekat mu do nožičky, jak to jenom jde, do téhle nožičky. Protože ta je nemocná a nemocná nožička, ta je potřeba amputovat, nebo spíš tu je potřeba amputovat. No jenže je problém v tom, že ona jak mi nahodí šok. O ne. Doprle, Pinocchio do strany. Uf. Jak mi nahodí šok, tak se mi nestíhá doplňovat stamina. A doslova, nemám nic, co bych s tím mohl udělat, nemám nic, co by mi doplňovalo staminu. Kromě toho, že si můžu do sebe kopnout něco přímo na staminu, no jenže... Tak, teď bych ho mohl oběhnout. No tak, ta nožička musí dolů, kapitáne, do prdele. Mně nevyjdou hýly. Tady fakt, ty vole, tenhle boss fight mě bude srát zas. Ne. Ježiši, to se divím, že to se teď povedlo. No tak, už sebou švihni vozem, tolik životu jsem mu ještě doteď neubral. No tak. Já nechápu, jak ti lidi vždycky dělají, že? Oni si... O, počkat, teď máme šanci. Pojď. Navostřeno, jdeme na to. To mě poser, ještě. No tak, Pinocchio, už to skoro máme. Ty vole, dobře, teď to nesmím posrat. Do nožičky. Do nemocné nožičky. Do prda, on sebou švihl voz. On se schoval do zdi.
Dobře, pohodě, já se uklidím, to zvládnem. Tvoje 13 000 životů jsem ubral jenom proto, že jsem ho dal zepředu pěkně. Jakmile byla možnost. O, počkat. Ještě jeden. Výborně, teď to oběhnem. Dáme si další dronžičky. Ne. Nice, dobře. Trošička šoku není dobrá, ale vzal jsem si co nejvíce rezistů jsem našel. Já mu zkusím švihnout tohle pod nohy. No tak ty vole. No tak to je výborný. Dobře, minul se. Pojď do nožičky. Ne. Do hajzlu. OK. Už ho skoro máme. Tohle nebude žádný boss fight na 2 hodiny dneska, přísahám. Tohle se mi povede mnohem dříve, jenom se musí naplnit stamina. Jolly s tou staminou do prdele. OK, to se divím, že jsem se fakt jako tomu vyhnul. Do hajzlu, špatná noha. No tak, nerozeznám pravou od levé. Ježiš, on se ještě překulí. To je takovej hová tady tohle. No tak, nezdržuj to, už je konec. A do prole. Je nasranej, nelíbí se mu to. Pochopil, že jsem pochopil. No jasně, ještě si tady vyskočím, vole. Tak já jsem fakt jebnutej. O, teď máme šanci. Pojď, Pinocchio. No tak ještě do tý. Nezvedej furt tu skurvenou hnátu. To hajzlu. Šílený tenhle boss. A já když jsem se díval na vlastně jedno krátké video, kde to cápek předváděl, tak on tam kolem něj lítal, jak je zatracená vlaštovka. A já prostě jeden útok a můžu jít do hajzlu. No, pěkně se překulíš, ano, no samozřejmě přímo do zdi, jak jinak. V pořádku, já tě chápu. Tak, pojď, prošvihni to. Už to máme skoro za sebou, no tak. Tak těžký to přece nebude pro nikoho z nás dvou. Tak, já tady jenom, no, jsem šel hodně blbě do té nohy. Já si rovnou nahodím heal, protože co mám tady jako vlastně dělat, stejně se mi tam pulzní článek doplňuje. No tak, pojď. Ještě jedna. Nice, teď to zkusíme teda znovu, do nožičky. Hej, tady toto. No tak, to mi nemůžeš dělat. To snad nemyslíš vážně už, Pinocchio, prosím tě, začni si ostřit, protože tady stejně ještě chvilinku pobudem, jak to tak vidím. Ach jo, tady tíhle bosové, to je opravdu za trest. Tady, já tady můžu obíhat, ale to je opravdu k ničemu. No, výborně, ještě mě doraž. Já tě žaroním, opravdu. Doražně. Pojď, máš na to. Výborně. Já to, ty vole, nechci to riskovat a nejhorší, že ho ani blokovat nemůžu. Dobře, ještě jedna. Nice, dáme si znovu nožičku. Tak a jdeme pryč. Ano. Pěkně, jedna po druhý. A zase pryč, oba chanani. Dobrý, pěkně to minul ten svůj lokítek. Tady v wrestling jdeme. Úplný, jak se to kurva jmenuje? VCO? Ne, VCO je něco jiného, tuším, to není wrestling. A to je jedno. Tak, už mám doplněno, můžeme si dát další pokus, když to neposeru. Pojď, no tak, ježiši, já se poseru. Tady tohle snad není možný. Pojď, už tu nohu. Už je na čase zastavit to šílenství. Je mi to líto, mistře, já vím. Využívat slabin ostatních by se nemělo, ale u tebe jsem neměl na výběr. Doslova redukovaný damage si dostával, takže je mi líto. Já už myslel, že to budu muset jít znovu. No dám to panstvo, jak jsem říkal, na 2 hodinky ten boss fight rozhodně nebyl, pouze na 1 hodinu a 50 minut, ne kecám, to trošku přáním. Každopádně tady to už pro dnešek zabalíme. Nedokážu vyloženě říct, že bychom se posunuli daleko, bylo to takový docela chill, dokud nedošlo na tenhle boss fight. Ale i tak doufám, že jste si tady tuhle epizodku užili, takže moc díky za vaši pozornost a podporu. V popisku pod videem jako vždycky jsou nějaké odkazy, co můžete vymrknout. No a to by bylo pro dnešek všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.